Přejete si? Co myslíš? Hlavně, ať se nikomu nic nestane. Hlavně. Masakra! Vedle. Tohle bude jeho poslední výstřel. Šerif je vevnitř? Ne, ten je na místním hřbitově. A ty jsi to měl vědět nejlíp. Musíme rozhodnout, komu patří tohle město. Takže duel. Jo, ale tentokrát žádný karty, vyřešíme to pěkně po staru. Souhlas. Zítra před salunem. Pravý poledne.